Já se dneska nechci koulet, protože jsem v civilu. Já mám pro vás novinku. My jedeme s Tereskou brzy na Filipíny, budeme poznávat místní kulturu, takže určitě bude na co koukat, budeme z toho dělat velké video. Chceme to zase pojmout tak trošku jako, neříkám úplně dokument, ale abyste se taky něco dozvěděli o Filipínách. Ano, jsou 4 spolky. Teď jsem to hodil trošku na předek. Ale vyjel jsem. Only no strangers. Ty vole, jsem hodil ty motorky, vole. Vyležel jsem z motorky. Já se rozvášnil.